Ahojte, tady Tester a já vás vítám u dalšího videa. Dneska tady je Dayvlog a tady ten dům je strašně hrozný. To je první téma mého Dayvlogu a kdybyste chtěli něco, tak napište do komentů, třeba by vás napadl třeba nějaký nápad na Dayvlog. Takže já už běžím. Musíme, čekat, já vám to tady chytnu a vidíte teďka asi moje ruce. Jo, dobré. Teďka byste měli vidět moje ruce a jdeme na výpravu. Tam je ten debil, takže my se musíme dostat vlastně co nejdřív do kraje, aby nás nezastřelili. A když nás nezastřelí, tak to bude fakt super. Tady je nějaký košík, nevím proč. Tady je nějaký košík, nevím proč, mluvím teďka potichu, protože tady je fakt hodně velký bodů. A musíme se tady nepůjít. Tady musím schovat do naší Team Fortress jeskyně. Tak, tady je naše Team Fortress jeskyně s kamarádem. Čau. Jmenuje se Vojta a toto je Dayvlog další, už je to druhý Dayvlog. Ty vole. Tam bo nás střílí, jsme pěkně zřitní. Jo, tam jsou a my je musíme zneškodnit. Nebo já, ačkoliv jako správnej dobrý iluminát. Tak pojď, kámo. Tady je naše Team Fortress jeskyně a tady je kamarád. To bude si ty to točí. On točí video. Au. Jo, dej mu, dělej. Je to debil. Ne, tady nesmíš, tady je naše jeskyně. A i ty, já jsem ti dal tak 20 hedek a ty pořád vy taky. Ale ne, tak tady je naše tajná jeskyně. Tak když mi to střílíš do palců, tak mi to... Teďka tady. Ty míříš na tělo, to Co točíš? Dayvlog. Co je to vlog? Dayvlog, což znamená denní vlog. Co je s tím? No super, tak točím na další kanál. Takže super. Tady je náš kamarád, který teďka právě střílí a já se jdu vydat přes... Tomášovi se byl na mobilu, že? OK, Ne, jdeme na to, jdeme na Heavy Assault. Já budu jako ten Heavy. Hej, vy už nehrajete? Jo, hrajem, budem. Takže OK. Je to fakt super, protože jsme tady zase ve Novém Slunci a je to fakt super, protože dneska tady pro vás mám speciální Dayvlog, nebo už jakoby začne končit. Oh bitch, get out the way. Tak kámo, a teďka vám ukážu něco, co se stalo asi před pár hodinama. Čau, je tady Vojta s pokusem o sebevraždu. Nemám další náboje. Počkej. Tak tady máme nějaké bramburky, nevím jestli... To je bramburková bomba. Jo, tady je totiž hlína asi v tom, kámo. Tak dobře, takže bramburková bomba je připravená a teď jdeme na to. Tak pojď. Jdeme to po nich hodit. Pojď, dělej. Musíme tajně. Počkat, musím se první podívat, co tam v tom je. Dělej. Jo, je tam tráva, dobrý. To mi tráva, děláš si. Jo, je tam tráva. Pojď, já to po nich hodím. Můžu? Dobré, co v tom je? Všechno natočím. Jo. Pojď, natoč to. Ne, musíš tak, protože já to mám na stav. Tak. A pojď za mnou. Takže lidi, teďka. Sledujte, jak to po nich takhle. Wow. Wow! Kámo,
kámo, takže už mi to dej. Tak. Wow! Úplně wow, kámo! Uč mi to, prosím. Wow! Kámo! Vy jste to proděravěli! Kámo, já jsem to tady úplně pustil. Jste úplně pustil ty kusy trávy tady. Kámo, takže už bych končil, teďka jdu hrát ještě s klukama CSGO. Na mobilech máme takové guny, takovou aplikaci a prostě jdeme hrát. Takže mějte se a u dalšího Dave vlogu se mějte a čau!